takzvaná rodina, neukázal jsem se sám dva, kdy na základu je to obyčejná puma, která po opuštění letadla padá dolů, vyfukuje. Samozřejmě tato puma má spoustu upgradeů, to znamená, když je předu a vzadu určitý doplněk, ta puma dokáže být naváděná nějakým způsobem a dokáže testovat, může být připojenou nějakou